Salut, přátelé, bonjour, pane Babiši. Právě se nacházíme ve vesničce Mužan na francouzské riviéře, kde je místo činu další velké šmeliny premiéra Babiše. Takhle to vypadá mnohem líp. Takže nachází se tady komplex tří luxusních vil, přičemž peníze na pořízení tohoto komplexu nejsou jasné a nejsou ani uvedeny tyto vily v majetkových přiznáních premiéra Andreje Babiše. Takže tímto způsobem používá skryté offshoreové vlastnictví, tak aby byly nedohledatelné jeho skutečné majetky. Nemám žádné offshory, jak vás říkám. Důvodem ukrytí těch vil a jejich skutečného vlastnictví v různých schránkových firmách, v daňových rájích, je to, aby se premiér Babiš vyhnul placení daní ve Francii. Daňový únik se odhaduje asi na 60 milionů korun a za takový daňový únik hrozí až 10 let vězení. A nyní přicházíme do samotného sídla, vstupu do luxusního areálu. Andrej Babiš, když přicházel do politiky, tak sliboval, že nebude krást, sliboval, že už neovlivňuje svoje bývalé firmy, sliboval na zdraví svých dětí, že nebude zasahovat do činnosti médií, lhal, že nebude žádný lockdown, lže v Americe, ve Francii, v Česku a lže a bude lhát i vám. Čekají nás poslední dva dny před volbami, kdy tyto lidé můžou v klidu spát. Připravili jsme pro ně dárek, papuče a tepláky, které se jim možná budou hodit.